Děkuji, paní předsedkyně, já ho nevyčerpám kupodivu. No, tak, já bych, dámy a pánové, měl návrh na předřazení, teď vás překvapím, jo, vládního návrhu zákona o některých podmínkách podnikání a výkonu některých činností v oblasti cestovního ruchu, tisk 761. O co jde? Já ne, že bych ve všem tam souhlasil s tím, co tam Ministerstvo pro místní rozvoj připravilo, ale jde o to řešení krátkodobého ubytování. Já tady se o to snažím už 3 roky. Ten první návrh byl dokonce návrh zastupitelstva hlavního města Prahy. Já byť jsem opozice, tak jsem ho tady navrhoval asi 4x. To má číslo 41, ten tisk. 41. Aspoň vidíte podle čísla tisku, jaké má zpoždění vláda, protože slíbila, že to bude řešit a nakonec to řešil ministr ještě Ivan Bartoš, tedy nevím, jestli je na tom shoda v koalici, právě si myslím, že ne, proto to je sice vládní návrh, nechcete to sem dát a má to číslo 761. Jo? Jde skutečně o řešení věci, která je neřešená v Praze, zejména v centru Prahy, to je krátkodobé ubytování. Já to tady říkám takhle na mikrofon a budu tady říkat opakovaně, protože potom před volbama budete chodit zase po centru Prahy a říkat, jak to všechno vyřešíte. Jo? Tady, když tu příležitost jsme měli, tak 3 roky se nestalo vůbec nic. Takže já bych to poprosil klidně dneska jako bod číslo 3, to je jedno. Jo? Je to vládní návrh, jo? Pozor, jo? Není to opoziční návrh. Takže jsem zvědav, jak se popasujete s tím, abyste předřadili svůj vlastní návrh. 761, děkuju.